Bullseye. Takže čau, čau, čau lidi, zdravím vás úplně Zedy a vítám vás u mého dalšího let's play ze hry GTA 5. No a máme tady dneska 42. let's play. Já vás jen srdečně vítám, no a momentálně se nacházíme na Michaelovi a jdem do Ammunitiona. Já si koupím nějaký zbraně, jelikož jako vůbec jako nějak nemám náboje, zase mi tady všechno chybí, takže nakoupíme na Michaela zbraně, protože momentálně si to můžeme dovolit, protože máme, kolik máme, 1 milion 128 tisíc, no tak to je pěkný, takže nakoupíme maximální vylepšení na to, tak pojď, teďka tady nějaký kombat, no my vůbec nemáme nic vylepšeného, to já jsem tady snad s Michaelem ještě ani nebyl, tyjo, tady v tom, v Ammunition, jako abych nějak nakoupil bez vylepšení na všechny zbraně, takže teďka to nakoupíme teda. Stun gun máme, tak koupíme tohle gold army, skin, tak obušek, knife, no všechno nakoupíme, ty vole, vůbec nemáme nic, protože to jsem všechno tunil na tom, na Trevorovi a na Franklinovi. No a teď koupíme ještě brokovnici koupíme všechno, ty vole, ale to je všechno takový levný, ty to je hrůza, takhle když kupuju mají v online, neboli v GTA multiplayer, tam je všechno předražený, ty vole, tady máme takových peněz, ty na všechno. Tak, ještě AKčko nějaký, ano, AKčko potuníme, ty, ale vůbec nic nemáme potuněný, jo. Všecko máme úplně na minimum, ty jo. Takový lami jsme byli, tak, snipera, pak tady máme ještě heavy snipera, to je větší power, tak toto, pak tady máme těžký, no ježíš Maria, ty vole, konečně máme úplně tvrdě vybavení, tak, toto, teďka tady máme raketomet, nemáme, máme jenom, můžeme jich mít nějak kolik, 20 těch a dobrý teď konečně granátomet, jo, tady máme na full, tak, to je ončo. A ještě minigun koupí, na maximum máme 10 000 nábojů, no to budou jatka, ty vole sakra. Hele, a máme tu, live máme, dobrý, tak dobrý, máme všechno snad, jo, počkej, ještě C4 nakoupíme, nebo tady ty smouky, taky to je jedno, tak koupíme i smouky, protože my si teďka momentálně můžeme dovolit, protože na to máme prachy. Tak granáty a ještě C4, tak C4, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 25, no tak a ještě kanistr, dobrý, máme kompletně všechno, teďka jsme vybavení plně, teďka koukejte samý 9999 nábojů, to je luxus, tak ještě koupíme vestu, tak go, tu nejsilnější, dobrý, a máme to kompletní, tak. A teďka momentálně jedeme na nějakou misi, máme tady teďka nějaký Bčko na mapě. Já když jsem teďka hrál za Trevora nebo Franklina, tak oni už nemají žádnou hlavní misi, oni mají taky jenom ty vedlejší. A teďka momentálně jenom Michael má teď tu nějakou hlavní, což je nějaký Bčko, což se nachází takhle tady, tady jsme dokonce ještě ani nebyli, se podíváte, je to takový jakože to, průhledný, že jsme tam ještě nebyli. A počkej, jak moc to jmenuje, je to Bčko, je to Federal Investigation, jo, to mám něco moje z FIB, protože v minulém let's play jsme si ukazovali ten Beach Bum Pack. No a před minulým let's play jsme dělali něco ohledně ty FIB, kde jsme běhali jako hasiči u nich, kde jsme nejprve museli za Michaela tam vyleštit nějaký tity, nějakou tu podlahu a potom se tam museli umístit tu bombu. A potom se to odpálili, ano, a potom se tam běhali jako to, máme hasiči, ukradli jsme nějaký server. No a teďka momentálně to tam furt pokračovat, protože furt tam jakoby máme toho týpka nějakého toho skorumpovaného fízla a on furt chce víc a víc, no a teďka on teda jdeme zase na nějakou misi za ním asi nejspíš, no. Tak, no, a teďka na úvod pro vás mám takovou radostnou zprávu. A to takovou, že 99% z vás bude nadšený teď momentálně, a to proto, že jsem se rozhodl, že asi ty asasiny nechám být, že teďka už se točí asi momentálně, zatím chůbu ještě nebudu. A co to znamená? No to znamená to, že místo asasinů budou vycházet GTAčka, a to znamená co? No to znamená to, že budou každý den pravidelně GTAčka ve 3 hodiny odpoledne. Takže to bude asi lepší podle mě, protože já jsem si myslel, že to aspoň bude trošku víc sledovaný. Teda čekal, jako věděl jsem, že to nebude tak sledovaný jak GTAčka, ale že to nebude tak vůbec sledovaný, tak to jsem fakticky netušil, jelikož na posledním let's play jsem měl 11 lajků za 24 hodin, takže říkám, to opravdu vůbec se stalo za to. Takže jsem se rozhodl, že teďka budu točit hlavně ty GTAčka. A až se dotočím, tak uvidím, já doufám, napište mi do komentářů, jak vy to vidíte, jestli mě sledujete hlavně kvůli příběhu, a jakmile dohraju příběh, tak už na mě koukat nebudete, anebo jestli mě sledujete tak všeobecně, že prostě nemáte třeba GTAčka a prostě chcete vidět o GTAčku co nejvíc, nebo nevím jak to mám říct, protože já po GTA singleplayeru budu točit už jenom vyloženě online a potom ještě samozřejmě taky ten singleplayer ještě samozřejmě taky bude, ale už to nemůžu, už prostě nebude tolik, no. Tak ale jsme tady, tam my se si spustí, až jakmile tam vedeme, takže jedeme tam, no a jsme už mysli, tak ne, dobrý, jo, jsme tady, dobrý. It's a setup,
Jo, dobrý, no tak to byla fakt vždycky nádherná ukázka, ty vole. Tak já myslím, že tam máme jako vyvětáš přímo na ten checkpoint, co tam byl. A on tam jakože, on tam jel sám a přijel až sem a teďka momentálně tady máme i pěšky. Tady dovnitř, tady, jo, můžeme jít dovnitř. Můžeme jít dovnitř, co jsem vůbec nečekal, ty jo. Tak uvidíme, co je tady vevnitř. Jo, tak tady vevnitř není nic, já myslím, že tady bude nějaký interiér, ale to asi prej ne. Jo, už vím, co to je za misi, no, tak to bude tak to je docela dobrá mise, no, tak uvidíme. Tak, musíme jít za tím, co nám tam jsou. Máme za někým jít, teď nevím, za kým to napsalo. Tak jdeme za ním. Tak tady už ho máme opřenýho volampu, ne, jak není opřený, se mi zdálo, on jenom čte noviny, jo, ví, tak nic. Tak už nemůže, běží, jo, to je ten Dave, to je nějaký ten Dave, teda to taky jo, těch FIBčka to. Good guys, bad guys. We're friends? Well, I don't know, you tell me. We did what you said, right? Got those people off your back. Now you're gonna do like you said and cut me loose, right? Things are not gonna work out quite that way. There's a bit of a problem. That's right, Davey boy, you could say that. Steve, I told you I would handle this. Oh, because you've handled everything so fucking well so far, haven't you? All right, I admit things have been a little unorthodox, but... Fucking orthodox! You've ruined my career. Agent Sanchez, arrest these men, both of them. Steve, oh, come whoa. On, please. You fucking kidding me? Arrest me for what? For multiple counts of every fucking crime under the fucking sun. Oh, well, then let me rephrase. Why? Why? Because. Because you don't want me to testify in court. About our various business dealings, right? Agent Sanchez, apprehend the suspect! Agent Sanchez, you'll do no such thing. Now, Steve, we agreed to speak to Michael, to try and explain things to him. Not this. This causes problems for us all. Okay, okay. Then put your gun down and we'll talk. After you, buddy. Come on, where's the trust? You can do better than that. They know or think they know that I'm the one that was behind the incident. Uh-huh. And now you want me to clean up your mess again, right? Before I end up at the bottom of the ocean. Fucking good luck with that. Put the weapons down, boys. Fun time is over. We've got you. Anti-American activists. Put your weapons down, all of you. Who the fuck are you with? With me. You fucking rat. I knew you didn't have the balls for this. For the record, I'm a patriot. I love my country. Put the weapons down. Fuck you! We all know you agency boys are ball deep in a plot to drive up your funding by any means necessary. Put the guns down, gentlemen. Who the fuck are they? Fucking Merriweather. What are they doing here? Steve, put your gun down. Oh, same goddamn leg. Gun! Fuck! Bullshit. Ježíš, co to sakra je, ty ve všichni míře na všecky. No a teďko, jasně, teďka oni nás to takhle nechají, ne? Tak to je dobrý, oni ho chtěli zatknout teďka Michaela, ale on se jakože nenechal a teď tam bude přijdou tady svatí ty a začnou po nás mířit. A teďka oni nás prostě nechali odejít, nebo nechali nás takhle schovat a teď je máme zabít, no tak to je dobrý no. Už to vidím, jak by takový přístup k nám měli. Tak hele, zabijeme teďka všecky a máme teda utíz to, jo máme utíz, dobrý, takže utečeme. A tady máme ještě zádu jednoho, no i zase ty vole, tady budeme střílet do nekonečna. A ty vole, vrtulník se tady rozsekal. Tak, tady mám dalšího, tak, ano máš vestu, ale taky úplně k ničemu. A máme jít teda takhle jakože sem, aby se měli krásný výhled. Tak, umři, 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 počkej, máme jít sem. Ajajaj, Trevor, co tady dělá? Trevor, bum, vedle. BUM TREFA! Oh, the fuck? Hey! If anyone's gonna kill you, old friend, it's gonna be me! Oh! You here to finish the job, T? No, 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 I'm just here for the opportunity! Now run! No jo, dobrý no, takže Trevor se ukázal, jakože pro starýho kamaráda a teďko momentálně teda máme Michaelovi asi zajistit, aby jakoby odešel, takže teď to musíte všechno vystřílet, já vím tady tu karabinu, já to nebudu střílet sniperem, protože to je taky na dlouho. Tak tam další mrtvý, jo tak jak se vneme na Michaela, jakož to bude lepší pohled podle mě, aspoň to taky bude moc vystřílet, tak už je zrychleně, protože za toho Trevora toho moc nevidíme, tak se střílíme, se střílíme, se střílíme. A jako právě máme teda utíkat před těma svaťákama, no, musíme jim teda utíct, no, teďka tady bude docela žádný jatka, protože jich tady bude opravdu zase milion, miliony tady bude vycházet, prostě samý svaťák tady bude. Tak máme jít dolů, prej. Počkat, schody jsou, schody, schody, no dobrý, tak jdeme nějak dolů, jdeme tady tady teda.
Tak ono asi jinou nemůžeme, asi nemůžeme jen tak se skočit, nebo nevím, jestli můžeme nebo nemůžeme. Já mám pocit, že jsem minule se skočil a sakra, ty vole, další, no. Ty vole, a taky ten mi opět dostává, jak ten vrtulník střílí, ale teď vy on vidíte úplně ty vole ty rány, ne? Jak prostě ty vole jedna rána, ty vole, by úplně nás rozstříštila, ne? Úplně na sračky, ty vole, ale jak to lítá skrz nás a nic nám to nebere, ne? To je taky dobrý. Tak, tam jak dopadá po schodech, jak se mnou je střelil, teď tam hodil držku. Tak, jdeme. No, tady bude zatím v pohodě, protože kdyby už mu moc nějak brali, kdyby už umíral, tak by to zase, tak by zase týkal, jakože, nebo prostě toho, že na ně máme přepnout. Tak, ale tohle už nejsou svaťáci, ne, nebo jsou, ne, počkej, to jsou jenom nějaký asi ty, to jsou asi už nějaký jenom zložené fízlové, nebo nevím, co to je, nevím. To už nejsou asi taky tvrdý hoši, jako ty svaťáci asi. Tak, jdeme, už jsme tady. A on tam teďka, počkej, on tam na nás někdo čeká, nebo co? On tady na nás někdo čeká, asi jo. Jo, on tady nás čeká, tady ten Dave, tak ten Dave, jo. Takže máme tady, jo, máme kakary Davea, no, takže jdeme na to, no. Takže střílíme, ale počkejte, já co bych teďka přepnul na to Trevora, teď by to musel dobít, tak já přepnu na Trevora. A budu střílet jako toho zezora, no jasně, už tady po něj střílej, tak on tak to zabije, ne, Trevore, ty vole, čeho tady seš? Tak a teďka máme tady Crate, oni jsou tam dole, aha, tak už nám to automaticky samo přepnulo, no tak nic, tak utíkáme zase za Michaela. Tak, protože sem už Trevor nemá dohled, no. Tak, máme krásně potuněnou karabinu, teď se to střílí úplně jinak. A počkej, já mám co mám, já mám RPG. Takže hoši, rozlušte se. A to jsou nějaký ty vole army, ne? Protože to lidi mají tady sem přijeli těma jeepama, ne? Sem přijeli. A prostě ty vole, to už jsou jenom nějaký ty army. To je fakt že jo, tak to dostřílíme všecko, já doufám, že potom nebudeme muset něčím odjet, já se tady dostřílím a potom už neodjedu. Tak, tady tohle to ještě, ale vy nějak vůbec neumírají, tak zabijeme také ručně, ručo zbraní, tak, tady ještě, a ještě tam mám jedno někde, božka tam vylezu, když já teďka tady jdu úplně zbytečně, ne, tak kašleme na něj. Kam on šel, jo, on šel tady nahoru po těch schodech, tak jdeme za ním teda. Jdeme za ním a kam ten Trevor zmizel? On tam teďko jakože, asi na tom furt nastacený místě, ale on se potom zase někam přemístí, no. Tak máme utíct do Morning Woods, takže jdeme někam utíct. A on tady asi předpokládám, že přiletí vrtulník nebo něco takového, protože prošel jsme nahoru, když už máme utíct, no. Tak uvidíme. Teda doufám, počkej, ale moment. Možná, že jsem lezl úplně zbytečně. Nebo, ne, počkej, lose the enemy helicopter. To víte, že jsem lezl úplně zbytečně, já jsem se všel úplně zbytečně nahoru, ty vole, já jsem lol, hej. A mám padák, nemám padák, no tak nic, no, tak jsem si myslel, že to třeba aspoň jumpnu. A zase to skrz nás střílí, ty vole. A BOOM, bacá vedle, jo, tak trefa, dobře, tak jo. Dobrý, tak nic, tak jdeme to z dolů, ty vole, a nevím, prostě šel nahoru, teď já myslel, že ten Dave šel taky nahoru a že mám jít za ním, no tak nejdu, no. Ale tady nějaký bludiště, tady mám nějaký živý bludiště, tak tam jednou tam někdy zajdeme. A tam je prostě dokonce něco je, tam něco problikává, tam možná bude nějaký kufříček, ty jo. Tak to je taky dobrý, no, tak se tam někdy půjčeme podíváme. To právě, že tady ty, jakoby tady ty věci, kam se říká podíváme, potom nějaký, jakože budeme prohlížet nějaký lokace, tak vidět, tak ty plánuju až potom, až dohrajem ty GTAčka. Takže potom, jakmile dohraju ten single player, tak prostě už zase budu brát ostatní věci, prostě jak například někam jako nějaký lepší lokace, nějaký prostě lokace, šli nějaký zajímavý, budeme projíždět a takovýhle, tak například takovou tuhletu. Já tady půjdu, já najdu ten kufříček, co tam bylo. Ty vole, nebo já se ještě ztratím, já už to úplně vidím. Ty vole, ty si vyskoč to, Michael, no, tak nedávej si hubu, vyskoč to celý, prosím tě. A tak my máme na mapě vyznačený, kudy se tam dá jít. Takže moment, ty vole, to je složitá cesta, to je moc složitý na mě, pojďme tady tudy. Tak tady tudy rovně, teďka doleva, a jsme tady, teďka doleva, a jsme tady, a tady bude ten kufříček, tak, nebo co to je? Jo, to je nějaký kus cáru, vole, to je nějaký kus papíru, jo, to jsme vzali nějaký ten. Jo, tak to jsou jenom jsou takový ty vedlejší mise, nebo jaký prostě to, že jo, že například podletíte 50 mostů, najdete nějakých 50 věcí takovýhle. To právě potom budeme taky dělat, no, to je taky například další věc, kterou budeme dělat. A to takovou, že tam potom třeba máme za úkol pozbírat nějak 30, nebo ne vlastně 50, nějakých částí, nějaký vesmírný lodi. A potom za to dostaneme například UFO auto, jo, a nebo něco takovýho, prostě tam za to vždycky dostaneme nějakou věc, no. Takže to je taky docela dobrý, to potom mám dělat, prostě potom máš všechno dohraju, máš dohrajeme single playera, tak dobrý. Takže berem tohleto auto, no a jedeme někam utíst teda, no, všichni jsou mrtví, teďka jsme se tady krásně proběhli. A kde je týčko, neboli Trevor, no Trevor asi tam furt nahoře někde, no nevím, no. Dobrý, tak jedeme teda, unikáme zákonu. Tak, jsme tady a teď se to nachází, kde se to nachází, tady někde. Máme někam jít dovnitř, ne počkej, to je tady takhle, jo to je takhle tady ta ulička, tak musíme zjet takhle semka, a tady už je Trevor, no, tak to je překvapivě, jde se tady, najednou vzal parchant jeden. What are you doing smoking, huh?
No, no, no. That's bad for you, don't you know, huh? Yeah, well, maybe it's got a little something to do with being caught in the middle of a three-way firefight between two government agencies and a private militia. You know, it gets me a little stressed out. Okay, but we still need you alive, Mikey boy. I mean, you know, at least for now. Unless, of course, you have another surprise for me. Huh? Maybe something to do with another inappropriate friendship? Yeah, that wasn't exactly Dave's fault. No, no, no. He's just the friendly face of a corrupt government agency looking to further his career by dealing with an equally corrupt and full to the fucking brim with bullshit low-rent hood. Listen, Trevor. Listen, I've been meaning... I've been meaning to tell you. You know, I mean... What, homie? What have you been meaning to tell me, huh? That you stabbed me in the back, or that you were and always will be a worthless wretch who deserves to be put under. Yeah, well, what the fuck did you come back for? Oh, you know why. Oh, no. No, no. One last score. Mm-hmm. And if it goes good, guess what? I don't have to put a little bullet in your head. But if it goes bad, well, that's okay, too. Because then you and I get to go to hell. And I get to spend the rest of eternity with you, tormenting you. Well, I guess it's on then. Yeah, I guess it is. Call Lester. Let's go. On speakerphone. Hey, it's me. I know. How'd it go? Just fabulous. Ran into an old friend. Matter of fact, he saved my ass. We're all friends now. Suppose a group hug's out of the question? He wants to, still go on the final victory tour. All right, when it looks like it's a go, I'll contact you. And remember this, gentlemen. If we pull this off, we will be making history. Sordid, nasty, depraved history. But history, nonetheless. All right. There. You happy? Fucking thrilled. Don't forget, amigo. Keep my eye on you. Yeah. Jo, takže jsme se zkámošili s Trevorem, tak dobrý, mise úspěšná ze 67%, nestihli jsme to do limitu. A to se ani nedivím, tak jelikož já jsem to běžel nahoru úplně zbytečně a dali jsme dohromady a to, dali jsme dohromady 9 headex 18, jenom tak jsme to nesplnili a potom tam asi měli ještě, že jsme se střeli vrtulník. Takže dobrý, takže to máme hotový. No a teďko momentálně máme misi na tom, na Franklinovi, protože teďka nevidím žádnou misi pro Michaela. A jelikož mám teďka momentálně 18-minutový, já to ještě nechci ukončit, dáme ještě aspoň jednu misi, protože já teďka momentálně budu točit takový ty 20-minutový let's play, jelikož teďka, když už teda budu točit každodenní let's play z GTAček, jo, tak teda už to není fakticky dlouhý, jelikož to, já to bych nevěděl, co ani budu potom natáčet, protože kdybych fakticky natáčel každý den takový víc jak půlhodinový, tak tu, to by byl dobrý Bluetooth, no, takže dáme ještě jednu takovou nějakou tu vedlejší misi, která bude na pár minutek, a potom to ukončíme, no, tak, hele, jede tady na tom, na bajku a taky jdeme na nějakou misi, takže počkej, podíváme se, jaká je nejblíž. Uděláme se, jakou má nejblíž a nejblíž má tohle toto. Tenhle ten otazník, ale já teďka si přemýšlím, jestli to je to ta mise, nebo je to ten, ta náhodná mise, kterou si myslím, je to ona nebo není. Tak, pravděpodobně to je ten týpek, teda, pro kterého jsme už dělali nějakou tu misi, že jsme novinařili, no, už vidím tu kameru, no, tu kameru, ten foťák velikánský, no, takže jdeme s ním pokecat. What the fuck? Give me that motherfucker. Hey, whoa, back off there, cowboy. I know my constitutional rights. Anyway, I know you're coming here to suck cock, so it's all right. What the fuck you talking about? Whoa, hey, look, I saw Quarterback Blues, man. And, you know, some of those older records of yours, even they sound a little bit closeted, I'm just saying. What? A black man walking in Vinewood, you think he Clay PG sellout? You bitch-ass punk motherfucker. Oh, shit, man. Oh, hey, I'm sorry, dude. I didn't have my contacts in, you know? I mean, I love black people. Yeah, you know, like I love gangsters. I love, like, gangster rap. Yo, sup? Man, who gives a fuck if he's gay or not, man? The man is not married. It's his business. Leave motherfuckers alone. Well, yeah, look, I'm just saying that it's the hypocrisy that I can't stand. You know, I mean, of celebrities. Right? I mean, PG, right? He says he's a killer and a murderer and all that great stuff. And then, what, he loves his mother and likes show tunes. I mean, really, what kind of message does that send in our kids? You know what I'm saying? The guy's a fraud. Well, why do you care, man? Well, because, you know why? Because they all think they're gods, right? Well, fuck them. Fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck them! They're not magic. No, no, they're no better than me. They're no better than me. Shit. Oh, shit. Oh, my God, it's Miranda. Miranda, I love you, Miranda! Come on!
Come on, it's fucking Miranda fucking Cowan! Cause she's a fucking megastar! No, leave me out your shit, man. Oh, no. We can make boku bucks here, man. We get one picture of her hairy legs or her aging muff, and we are in the money, man. In the money, bro. Come on, man. What the fuck is wrong with me? Come on! Takže máme tady nějakou hvězdu, takže ona stoupí a jdeme dělat foto. Musíme jet za touto limuzínou a máme teda jet tohleto, no, za tím autem nějak. Musíme teda dělat foto, takže foď, kámo. Nedělej foto, sakra, co tam šumíš, ty vole, proč šumí do té kamery, tak musím takhle z boku, jo. Asi takhle z tady té strany musím. Tak dělej, foď, jený dej, pořádný vyfoď, já ti tam narvož do skla, ty vole, vyfoď ti, ať ti dá tam to zadní okýnko dolů a ty tam normálně vles a vyfotí úplně v plný kráse, ty vole. Tak to musí být nadšená. Ojejeje, no už letíš, kámo, vole, no to máš z toho, vole, nemáš tady vás dolů se za lidma, vole. Bude píči, vole. Tak dobrý, no, tak dělej, pojď, ber tuhle tu motorku, no kam, než já nevím, proč jsi proti mě, když tady máme motorku, ty vole. Tak nastup a jedeme za ní zase, no. Tak nám krásně ujela, tak ale no už nám problikává, že ujíždí to, že nám ujíždí a dobře, tak my dožijeme zase. A teda musíme mu pomoct, ať jí párkrát setkrát vyfotí, no, ať má zase milion fotek. Ať ty vole to dá tam do nějakých novin a úplně jakože prostě bůlová, tak si vině, tak. Dělej, foto. Dělej, vyfotí ještě, no. Tyhle se zajímá, k čemu potřebuje takých milion fotek, tyjo, proč si nevyfotil ještě předtím, než tam do toho auta vlezla, voj. Tak dělej, jeď, no tyhle už nám taky ujíždí. Na červenou jede, hele ty vada uží. Další nějaký ten fotograf, to jsou další, ty vole, to je něco jako my. Taky tady jeden, počkej, my někam máme money shot. Jo, takže máme asi do nich vystřelit nebo něco. A to je blbost, aby jsme se střelili. Musíme něco udělat, musíme je nějak odrovnat. Tak moment, tak já předjedu, teda jestli to půjde. No máme teda to, tak počkej, kam oni jeli? A počkej, proč máme jet za nima? Ježi, bude tak ty vole, co to za blbost, tak my máme teda. Tak to je blbost, tak já myslím, že máme je teda za to. Za ní a my teďka jsme změnili ten cíl, máme jet za nima, jo. A máme teda sejmout. No dobře, tak já teďka nevím, jestli je mám jako sejmout, jakože je mám zabít, anebo jestli je mám prostě jenom bložně stopnout, že jich mám nějak nabourat. Počkat, no tak to je dobrý, no, že takhle se můžu zpomalit, děkuju vám za to za připomenutí, ale to nepotřebuju. Tak uvidíme. Tak jedem, no co nás fakuješ, kámo, tak já teďka udělám tohleto. A mrrr, ty vole, hej, ono mrdl tím foťákem, se zase se nadu, ne, ohoho. Tak to je brutál, no, tak čau, kámo, ještě tebe předu, ty vole. To je co, vole, takhle se vyřizujou ty novináři už, ty vole. Tak na motorkách, on mě přetáhne, ty vole, foťákem po hlavě, vole, a ten letí k zemi, vole. Tak to je dobrý, vole. Jedeme teda takhle tady zpátky. Takhle tady musíme zajet, takhle tady do uličky zajdeme, takhle sem nenápadně, no, takhle tady zaparkujeme a hotovo. Alright, homie, it's been an education, dawg. Look, keep on making the world a better place, you hear me? Yeah, the public needs to know. The fans deserve answers. Shit, not if the question is how low is Miranda Collins' muff hanging or is she getting banged out by some second-rate director? They need to know everything, from crow's feet to camel toes. Hey, come by the manor next week. We'll continue the search for the truth. Look, don't wait around for me, homie. Oh, I'm waiting for you, homie. No dobrý, takže to máme hotový, tak to je dobrý, no, takže jsme se s ním tady skámošili a ještě dokonce nám nechal svůj motorku, no, tak to je dobrý. A picture perfect, jo, měli jsme mít dohromady dva perfektní snímky a já je jako nedal, on je jako nevyfotil, tak to už není moje chyba, že on neudělal perfektní ty fotky, vole. To je taky dobrý lofas, no. Dobrý, no. Takže OK lidi, takže já vám velice děkuji za zhlédnutí tohohle 42. Let's Play, jsem se vám trošku líbil, pokud ano, tak mi určitě podpořte lajkem. A jak teda říkám, tak teďka budou vycházet asi nejspíš každodenní Let's Play z GTA 5 jako 5. Až asi do Vánoc, to znamená, že do 24. prosince budou vycházet ty Let's Play z GTA single player, teda aspoň myslím, možná budu natáčet online, to se ještě uvidí. Teda online určitě budu natáčet, ale nevím, jestli ještě do 24. prosince, anebo až po. Ale to se ještě uvidí, všechno se uvidí, dobrý. Ještě jednou vám děkuji za zajímavé no a u dalšího Let's Play se sám loučím, takže mějte se, no a čau. Čau.